Já vás všechny zdravím, přeju vám hezký večer. Jsem tady dneska s Honzou, Honza je můj klient a rozhodli jsme se, že dneska pro vás otevřeme takovou první fitness poradnu živou, kde budete moct pokládat komenty, ať už sledujete na Facebooku nebo sledujete na YouTube. A my se třeba budeme snažit na některé otázky odpovědět. Neříkám, že odpovíme na všechny, ale na některé určitě odpovědět můžeme a můžeme to pozdělat společně tady vlastně s Honzou, který už má za sebou částí přeměny, částí cesty, do kterému přišlo spoustu, řekněme, problémů. Nebylo to úplně vždycky tak jednoduchý a třeba nám část toho příběhu a část těch věcí, se kterými se na té cestě setkal, pozdílí. Tak, já koukám, že vidíte, natáčíte ještě na jiné sociální sítě, ano, natáčíme ještě na Facebook page Tomáš Lukáš a tady na hlavním YouTube. Tak. Honzo, chceš něco říct? No, tak prvně teda zdravím všechny fanoušky a všechny diváky. Přeju vám krásný sobotní večer a těším se na vaše otázky. Tak ahoj. Jinak Honza vysílá z Brna, já vysílám tady ode mě z domova z Prahy, ze studia. A vidím, že sledujete. Zdar Tome, ahoj Káťa. Nejlepší sport na hodnotě cyklistika, co si o tom myslíš? Já ten dotaz dokonce tady můžu i takhle připnout. Kdo to napsal? Legasov, Černobyl. Já nevím, jestli úplně cyklistika. Cyklisti většinou bývají hubenější, to je pravda, ale je to kardio. Je to kardio, takže na hubnutí je samozřejmě dobrý se potit, je to dobrý jakýkoliv sport, jakýkoliv pohyb, i třeba procházka pro extrémně třeba obézní lidi, už je to nějakým způsobem pohyb. A samozřejmě kvalitní strava, ta je strašně důležitá. Jakmile nemáme kvalitní stravu, nemáme to aspoň lehce propočítaný, nebo nevíme, co máme jíst, co si máme vybírat, tak to nebude vždycky úplně správně fungovat. Ono to do nějaký míry funguje i s tím pohybem, ale ta strava je v tom naprosto zásadní. To je za mě. Chceš něco dodat na tvé cestě? Takže určitě já třeba využívám rád cyklistiku, takže tím i zdravím Valery Legasova. Cyklistika je super, jezdím jak v posilce, tak i normálně na kole a teďka zase na jaře začnu, jenom co se musím trošičku nechat zkontrolovat kolo. A určitě i ta chůze je strašně super, každý den se chodím třeba projít aspoň minimálně na hodinu a nechodím jako tou pomalejší chůzí, chodím tou ráznou, která se doporučuje takovou tu fakt jako extrémně ráznou, ne, že bych úplně běžel, ale spíš jenom takovou tou ráznější chůzí. A musím říct, že super, do té roušky se mi nedýchá úplně dobře, ale je to samozřejmě super a vím, že to pomáhá. Mm-hmm. A souhlasí s tím, že to je o pohybu. Protože já mám zkušenost, že pokud je někdo extrémně obézní, tak samozřejmě nemůže úplně jít jakoby šlapat na kolo. Nepůjde to. Jo? Ty to třeba ještě zvládneš, ale jsou i obéznější lidi, řekněme. A těm už dává zabrat to, když se jdou na půl hodiny, tři čtvrtě hodiny projít. Jo, nějakou aktivnější, prostě rychlejší chůzi. Takže tam potom má třeba hůlky, jo, a prostě jdu. A už to je prostě nějakým způsobem pro ně náročný. A už to je nějaký ten pohyb a pomáhá to samozřejmě k té redukci toho tělesního tuku. Adelku, zdraví. Čauky, Adelko. Ahoj. Tak. Já tady teďka žádný další dotaz nevidím, takže Honzo, jestli tě můžu požádat, zkus pozdílet, co tě vlastně přivedlo vůbec k tomu cvičení nebo makání, nebo vlastně jako rozhodnul se, že už to chce nějakou změnu. Kdyby se objevil nějaký dotaz, já tě pak stopnu, jo? Jasně. Ono by se to fakt rozjelo, to musím říct, je to příběh na takový další vyprávění a já jsem vlastně něco načal ve svém, dá se říct, dokumentu, který jsme s Tomášem mimochodem natočili. Je to o tom, že já jsem prostě si říkal, hele, je to o spoustě nemocí, je to o tom, že se sám sobě nelíbíš, prostě nejhorší je se sám sobě nelíbit, podívat se do zrcadla a říct si, sakra, to je prostě špatně tohleto a fakt se prostě nelíbíte. Třetí důvod pro mě
ač si to teďka třeba můžete zasmát, a já věřím, že ano, a tak doufám, že se i pobavíte, ale prostě nejhorší je, když přijdete do obchodu a nemůžete si vybírat úplně každou značku, protože ne, všechno vám samozřejmě padne, že jo, tak jako úplně na první dobrou, a většinu věcí prostě musíte zkoušet, než vám prostě sednou, jo, vybíráte si z větší velikostí, takže to byla taky další, jako dá se říct, motivace, a určitě ta největší motivace pro mě bylo to, že protože se věnuju vlastně vadlu, tak tam samozřejmě, že jo, jsou nějaký kostýmy, a i do nich jsem začal vlastně jakoby dorůstat, dá se říct, že už jsem se do něj vešel, čím dál tím víc, jo, a ono zase ne všechny role potom samozřejmě na vás jsou, pak už jakoby těch rolí zase moc tolik jakoby úplně nemusíte dostat, jo, protože prostě typově třeba na ně nesedíte, chtěli byste třeba samozřejmě zahrát i v nějakém filmu, ale prostě nesedíte jim jako typově, jo, to je prostě hrozně, pardon, mě to dneska nemluví, je to hodně ojedinělý, když se vás vlastně vyberou, jako dá se říct, jako obézního člověka na nějakou roli, ale to už je fakt jako typ, jo, a málo kdy takovýhle herce hledají, takže pro mě to byla vlastně velká motivace, a další motivace určitě, chtěl jsem se prostě líbit nejenom sobě, ale i okolí, takže proto jsem se teda rozhodnul. Mm-hmm. Tak teď jsem to shrnul v kostce. Je to je otázka, já ji zveřejním. Honzo, jak dlouho makáš, kolik kilogramů dole? To by se mohl pozdílet, když jsme začali spolupracovat, a co všechno ti do toho vlastně přišlo, a jestli spíš to máš jakoby na ty kilogramy, nebo to máš třeba na rozměry, na to, že se vejdeš do nějakých oblečení, na ten pocit, že vidí, že se mění, že to okolí to vidí. Povídej. Já děkuju za otázku, vidím ji tady v chatu. Makám vlastně, Tome, ale to mě budeš muset možná trošičku poradit. Myslím, že je to od července, ale nejsem si úplně jistý teďka. Já myslím, že tak červenec určitě. Mám se podívat. Prosím? Mám se podívat přesně? No, jako kdyby fakt jako někdo šel po detailu, ale je to červenec minulýho roku, pokud třeba ta informace postačí. Co jsem navázal třeba, spolupráci s Tomášem, tak jsme museli vyladit takový jako neduhy. Předně to byl právě můj jídelníček, tím to začalo. A pak samozřejmě nastavit nějakou sportovní aktivitu, jak právě říkal Tomáš na začátku. Takže museli jsme nějakým způsobem vyladit tyhle ty věci, najet třeba na něco, co by mi ze začátku mohlo pomoct, a nějak to nastavit, a já si troufám říct, po třech nedělích zhruba, to myslím i ty víš, Tome, že jo, tak po třech nedělích zhruba částečně už se začaly objevovat první výsledky. Zjistili jsme, že to, co vlastně jsme s Tomášem nastavili, tak mi pomáhá. Především vlastně to bylo právě v tom jídle, a bylo to o tom, že já jsem jedl právě strašně málo, ne, takhle, já jsem jedl hodně jídla na strašně málokrát, jo, já jsem třeba jedl jenom dvakrát denně. Našel jsem to, bylo to 1.7.2019. Tak. A takže po třech nedělích už se začaly objevovat vlastně první výsledky, kdy jsem najednou byl prostě najedený, protože jsme to nastavili na pětkrát denně minimálně. A začal jsem být najedený, začal jsem být víc prostě jakoby čilejší, a nastavili jsme sportovní aktivitu, chodil jsem tak dvakrát, tak, třikrát stejně do posilky. Tak se nám další dotaz. Zdravím, Tome, moje mamka si někde přečetla, že bílkoviny pomáhají na hubnutí a chce brát protein, aby zhubla, i když se moc nehýbe. Myslíte, to zbytečné? Co ty na to? Přátelé, bílkoviny jsou zásadní, pokud chcete hubnout, protože pokud nemáte dostatečný příjem bílkovin neboli proteinů anglicky, tak hubnete, ale hubnete i svaly. A vy potřebujete ty svaly zachovat, abyste měli sílu, abyste byli zdraví, abyste vůbec mohli nějakým způsobem fungovat. Takže ten příjem těch bílkovin, samozřejmě i energický příjem, je nesmírně důležitý. Musíte to vybalancovat tak, abyste měli dostatek těch proteinů a zároveň dostatek toho energického příjmu z nějakých sacharidů, z nějakých i zdravých tuků, tak, abyste jich neměli moc ani málo. Proto se to musí nějakým způsobem vždycky upravit individuálně a spočítat na míru. Souhlasíš, Honzo? Já souhlasím. Tak. Můžeš klidně pokračovat.
Tady jsem za to na to odpověděl, snažil jsem se. Já si myslím, že úplně super na začátek a doufám, že to tady právě divákovi pomohlo. Honzí, co by si poradil lidem, kteří začínají cvičit? Díky za odpověď. Já to tady teda taky vidím, mě to tady taky běhá, ty komentáře. Já to tady zveřejňuji pro všechny, aby to viděl i ostatní. Adelko, děkuji za dotaz. Co bych poradil lidem, kteří začínají cvičit? Najděte nejdřív na motivaci, úplně ze začátku, a řekněte si, proč to chcete dělat. Můžu vám říct, protože, a já doufám, že se samozřejmě i během toho živého streamu s Tomem k tomu dostaneme, já vám musím říct, že to není lehká cesta a dopředu vám říkám, že to je šílený. Ale proto ta motivace musí být samozřejmě co nejsilnější a nesmí to být prostě tak, že si jeden večer při pivu prostě řeknete, jo, tak od zítra začnu cvičit. Tak to nefunguje. Musíte si fakt říct, proč to chcete a držet si to a fakt si to denně připomínat a opravdu bude vám třeba, já si myslím, že někteří z vás to vydrží, každý to vydržíme nějakým způsobem nějakou dobu, ale pak už vám ta motivace začne docházet. A pak přichází právě ta chvíle, kdy se prostě musíte zopakovat, proč jste se do toho dali. Protože samozřejmě to je to nejdůležitější. Takže začněte motivací. A určitě tak jakoby lidi, co ví, že třeba na to úplně ze začátku nemají. Já jsem byl ten stejný typ. Já jsem vyzkoušel strašně moc před Tomem. Jsem vyzkoušel strašně moc diet, strašně moc metod, jak vlastně se k tomu dostat. Zkoušel jsem i podle Tomáše cvičit, ještě než jsem ho navštívil, jako podle jeho videí na YouTube, a i tak mi to nestačilo, jo. Takže pokud cítíte, že na to nemáte a vůbec nic se neděje, vůbec za nic se nestyďte, protože to prostě samozřejmě je ze začátku moc jakoby obtížný. S někým se poraďte. Ideálně začít s trenérem. Mhm. Já souhlasím, určitě je to strašně důležitý stanovit si ty cíle, aby byly reální, aby byly dosažitelné, aby byly krátkodobý, ale i dlouhodobý, abyste si řekli, chci za měsíc zhubnout třeba 4 kila, 3-4 kila, což je reální, když budete všechno dělat tak, jak máte. Jo. A když se pojete za měsíc, tak je to brutál, co dokážete zhubnout tělesního tuku. A zároveň, abyste věděli, kde chcete být, kam se chcete až s tou postavou reálně zase dostat. Za ten rok, za dva, za tři, za pět let, abyste měli tu představu. Protože když máte důvod, proč, tak vás to žene, je to vnitřní motivace a žene vás to kupředu neustále. A nestejte z té cesty. Honza určitě vám to teďka potvrdí. Že pokud nemáte dostatečný důvody, proč, tak vám to vlastně bude jedno, jestli cvičíte, jestli něco dodržujete, jestli ne. To je zásadní první věc. Ta věc je zvážit se, změřit se metrem, obvodit celé tělo a sepisovat si, co jim. Protože už když si to začnu sepisovat, tak se nad tím začnu zamýšlet. Jim málo, jim hodně. To jsou úplně naprostý základy. A potom je to o nějakém cvičení, zjištění, v jakém jste stavu, je, co vlastně zvládnete za trénink, možná se poradit s někým, kdo vám vymyslí individuální tréninkový plán, na to, abyste zpevnili to tělo, abyste ho rozhejbali, pokud jste zkrácený, tak abyste ho trošku narovnali, abyste ty cviky vůbec mohli správně provádět. Takže to jsou úplně jakoby takový ty základy, jak přesně pomaličku po kručkách správně začít. A nebo to skočit po hlavě, ale pak to bývá docela krutý. Je to stejné, jako když vás někdo hodí do vody a nemíte plavat. Jo? Někdo to zvládne, někdo to utopí. Takže bacha na to. Tak, já to schovávám a podíváme si, jestli tady běhá další. Koukám, že sleduje 44 diváků, takže paráda, děkujeme moc. A zdravíčko, zdravíme, Tome, furt se sekáš, tak snad ne, snad už se to neseká, ne? Zvoličku se zase seknul malinko, ale jenom malinko, to bylo jenom takový štěknutí, no. Tak, Honzo, streamuj sám, jasně to tady vidím, slyšíme výborně, už to je. Tak, taky jsem tady četl, vlastně slečna, to tady zveřejním, Káťa píše, já taky, teď začala 3,5 kg dole, 8 cm přes břicho, pohyb strava, je to těžké, jde to pomalu. Výborně, Káťo, super. Káti. Držím pod palce. Hlavně nepřestávat vydržet. Já mám klientky, které za 3 měsíce mají neuvěřitelné progresy, za 4, za 5 ještě větší a stále pokračujou. A
nejsou to mladí úplně třeba lidi, jo? Je těm lidem třeba nad 40 a jde to v jakýmkoliv vlastně věku. Samozřejmě čím jste mladší, tím je to lepší, tím je to rychlejší, jo, to tělo prostě funguje, reaguje líp, když jste starší, je to trošku složitější, ale jde to v každém věku, protože to navazuje vlastně i na dotaz, který mi přišel do zpráv, já jsem na ně ještě neodpověděl, tak to potom pozdíli mi tohle vysílání, že vlastně pán by chtěl něco dělat jemu na 40 a že už to tak nespalo a tak dále. Je to pravda, že postupně se to samozřejmě zhoršuje, ale jde to. Jde to. Zase je to o tom, co tady říkáme, jsou to ty základy. Ať už je to jídelníček vyvážený, správně nastavený, tak je to i správný pravidelný pohyb a skloubit to dohromady. Tak, super. A držíme palce, Káťa, ať to nevzdává, ať pokračuje dál, kam se chce dostat. A nebo taky držím moc paličky. Máme to jejícího, že jo? To nevíme. Tak. Já tady na to koukám. Jak to tady vypadá? Jak přesný je přístroj tady? Jak přesný je přístroj InBody? Ale to úplně přesně nevím. Vím, že ho používají ve fitku, ale já mám svoji Tanitu a ta Tanita je velice podobná. Když jsme to porovnávali v jednom výživovém centru, tak ať to bylo InBody za 100 tisíce, anebo to byla moje Tanita za pár tisíc, tak ty jednotky nebyly, kdo ví, jak extrémně odlišný. Určitě, pokud máte možnost se zvážit na InBody, tak doporučuji, protože jsou to skvělé vstupní informace, které se vám hodí. A pravidelně se vážit, pravidelně se měřit. Protože pak vidíte, jestli se s tím tělem něco děje, nebo ne. A to, co je úplně nejspolehlivější a doporučuji to hodně ze začátku, tak je metr. Skutečně změřit si prostě ruce, hrudník, pás, boky, stehna, lítka, jo, prostě všechno si změřit, zapisovat si to nejlépe třeba každý týden, každý 14 dní a tam vidíte, jestli se něco s tím tělem opravdu reálně děje. Je to tak, Honzo? Určitě. Já to vlastně dělám, no. Mhm. Tady se ptá někdo i na online trenéra. Hřebínek, Tome, děláš stále online, popřípadě kolik vyjdeš na rok? A tohle je hodně individuální otázka. Online dělám stále, protože jsou klienti, kteří přešli z toho offline na online a vyhovuje jim to víc. Jsou to často lidi, kteří nejsou právě tady z Prahy, jako je třeba Honza, který je z Brna. A ten už vlastně trénuje jenom online se mnou a může pozdílet možná i vlastní zkušenost, jaký to je vlastně na dálku, protože si to málo kdo představí, že takhle se vidíme, vlastně jak se vidíme teďka s Honzou, že jo? A já vlastně Honzovi vymýšlím ty cviky na míru, tak jak to máme, nebo už je máme nějak předem připravený, z těch pomůcek, ze kterých on má třeba případně doma, nebo si sežene, a vlastně odtrénujeme celý plnohodnotný vlastně trénink. A někteří klienti říkají, to je pecka, to je skoro, jak bych tam byl s tebou, ale nemusím třeba za tebou jezdit 200 kilometrů, nebo i dál, že jo? Jo, takže ušetříme prostě strašně času a ten efekt z toho je super, super. Takže za mě online funguje, mám to vyzkoušený. A kolik to vyjde, je to individuální. Záleží, kolik tréninku chceš, jaký jsou tvoje cíle, jak moc si náročný klient, jestli už si někdy cvičil, necvičil. Takže mi můžeš napsat nebo se objednat nějakou vstupní konzultaci, kde to všechno můžeme probrat a já ti na to připravím individuální nabídku na míru. Tak. Chceš to pozdílet, Honzo? Jaký to bylo třeba online? No, my jsme s Tomášem, já jenom dodám, zase si to úplně suprově řek. Já k tomu jenom dodám to, že jsem si vlastně vyzkoušel tím pádem oba dva, obě dvě možnosti, jak s tebou cvičit. První určitě je ta offline, že jo, vlastně on-site, kdy jsme spolu cvičili v posilce a trénoval si mě. A pak vlastně teďka jsme nedávno vyzkoušeli online, tedy přes vymoženosti 21. století. Přátelé, já prostě každý na to máme svůj názor samozřejmě a nikomu nic nevnucuju. Já si myslím, že super je prostě cvičit jakkoliv. Jestli víte, že vám pomůže doma nebo posilka, to už je prostě zkrátka na vás. Ale já musím říct, že mě to hodně dalo a Tomáš prostě funguje úplně na obou dvou stranách, funguje jak offline, tak i online. A koronavirus nám pomohl v tom, že vlastně se víc jakoby zpřístupnila ta možnost klientům teda teďka v době vlastně toho koronaviru pomoci online. Není to vůbec špatný, je to super, je to úžasný, ale já jsem zase úplně nejradši za ten fyzický kontakt s Tomášem, kde jsme spolu. Samozřejmě to je nejlepší.
ale kdo jste třeba opravdu z veliký dálky, jako třeba já, nemáte to úplně blízko, nemáte to jakoby přes ulici, že jo, dá se říct, tak i tohle to je strašně super možnost a já doporučuji využít. Mm-hmm. Ještě chci dodat, že vlastně teďka trénujeme s klientama i na prolizačkách venku, takže klienti, co třeba nechtějí chodit do fitka, což taky jsou takový, tak normálně cvičíme dál venku a některým to fakt vyhovuje, když je hezky, je tam krásný počasí, vlastně čerstvý vzduch, tak prostě na těch prolizačkách se dá taky otrénovat kompletně celé tělo a je to super. Takže i tam se dá vlastně, ať už přijedete za mnou do fitka osobně, teď už to vlastně jde zase, nebo na prolizačky, anebo online, tak vlastně veškeré ty možnosti teďka nabízím a jsou možný. Super. Tady vidím, jenom takovej dodám, Mafián Channel, přesně tak, každý den si tu motivaci opakovat, dřív jsem sportoval, měl jsem pohou fyzičku, postavu, pak jsem přestal a teď se snažím si jíst zdravě a tak dále, pořád opakuju, proč. Přesně tak. Přesně tak. Souhlas. Držíme palce. Tak, nejde zhubnout tady. Kamil, nejde hubnout jenom břicho, ale do toho břicha se to často ukládá ten tuk nejčastěji. Ano, vlastně, když posledně to, tak to břicho se jakoby zpevní, jo, ale pod tím tukem a ten tuk nezmizí. Protože ten tuk je samozřejmě o tom jídelníčku a ten tuk mizí v tom těle celkově. Samozřejmě tam, kde je uložený víc, tak tam mizí jakoby rychlejš, a postupně jde do těch jednotlivých vlastně partí, kde se nám drží jakoby nejdýl. A třeba spodní břicho bejvá jakoby tou nejhorší partí. Takže i třeba hubený, relativně hubený lidi, do kterých byste vůbec neřekli, že by měl na sobě nějaký tuk, tak většinou třeba na tom v pozdějším věku mají na tom spodním břiše trošku nějaký tuk, který se jim tam drží. Takže vytrvat a hubne se celkově celé tělo. To je za mě to zkušenost, jak s klientama, tak a u mě ten tuk ještě leze takhle od zhora vlastně jako postupně dolů, jo. Takže mám to vyzkoušený několikrát. Tak. Vyrob si čepici, ať chytáš signál. Sacharidů, jak zlepšit inzulinovou citlivost. Ale to jsem úplně přesně neřešil. Ale něco jsem, nějakou zkušenost jsem s tím měl. Jako samozřejmě dobrý vyhybat se cukru. Mm. Jo? Necukrovat, protože ten cukr nám rozhazuje hodně ten inzulín. Takže když se budeme vyhybat jednoduchým sacharidům, jednotlivým cukrům, který se rychle vlastně střebávají a budeme zařazovat spíš pravidelně, ještě komplexnější, tak se nám ta inzulinová rezistence a citlivost vlastně zlepšuje. A někdo taky doporučuje takový ty keto stravy, kde se úplně vlastně jakoby nepoužívají sacharidy, a jede se jenom na tuku. Já to mám vyzkoušený, ale úplně mi to nevyhovuje a nedá se to úplně dobře skloubit s nějakýma extra tréninkama. Já to taky zkoušel, není to úplně jednoduchý. Není to úplně jednoduchý, přesně tak, takže za mě to není úplně na mě dělaný, ale ty možnosti jsou a spíš to vyžaduje nějakou podívat se celkově, jestli opravdu máš tenhle ten problém. Možná se nechat i trošku vyšetřit, dneska se to dá vyšetřit a potom to následně jako začít řešit, ale určitě to souvisí extrémně s úpravou jídelníčku, striktního jídelníčku. Jo, za mě. Tak. Máš tady nějaký dotaz? Tak na to jednou tady odpovím, jak se to tady pořád opakuje, to máš nějaké zkušenosti se steroidy? Nemám, nikdy to neměl, ani o nich nepřemýšlím. I když už mi za pár dní bude 30. A víš, co se říká? Po 30 už by se mělo. Ne, neláká mi to, nechci si zničit zdraví, protože na to, že mi bude skoro 30, teďka 30 vlastně, tak vlastně jsem relativně zdravý. Takže jsem jako vděčný, že vypadám tak, jak vypadám. Nic mi nebolí, můžu cvičit, můžu sportovat, dělat všechno tohle, to, co vlastně mám rád. Můžu tady fungovat pro klienty a nepotřebuji brát steroidy a ničit si vlastně jakoby zdraví. Tak. Já k tomuhle jenom dodám, Tome, promiň. Tohle je vlastně, i přátelé, vlastně věc, která mě na Tomášovi zaujala. Protože jsem viděl, že on se vlastně vypracoval jenom naturální cestou a když jsme se vlastně poznali jako osobně, tak jsem se ho na to ptal, mi skutečně říkal, že nikdy žádný takovýhle chemie vlastně a žádný takovýhle pomocný látky nebral
a skutečně vlastně na to učil i mě. Ono je strašně moc i způsobu, jak si urychlit hubnutí a spousta z vás se s něčím třeba podobným setkala, ale věřte mi, že to je rychlý hubnutí a skutečně třeba vám to může pomoct, ale za půl roku se vám to vrátí a 20 prostě až 30 násobně více. A tím chci říct, že v podstatě se zase vrátíte do starých kolejí a naberete ještě víc, než jste měli. Takže já tohle to taky nedoporučuju. Naberete to naturálně, projděte si tou nejtěžší cestou, tou nejtrnitější, protože takhle jenom to tělo vlastně naučíte tomu, co je pro něj správný a vy si to prostě uvědomíte. Všechno se naučíte a všechno si uvědomíte taky. A to tělo taky. A poděkuje vám za to. Takže já to jenom doporučuju. Mhm. Tak, David píše, díky tomu, kvůli tobě jsem začal se cvičit, teď bych se k tomu potřeboval zpět dokopat. Najdi si důvod. A třeba pokud si před těma pár lety nějak vypadal, teďka už tak nevypadáš, tak může být motivace to, jak jsi vypadal, to, jak jsi se cítil, když jsi měl takovou postavu. Třeba se tam budeš chtít vrátit, anebo mít ještě lepší, než jsi měl, jo? A nebo tam můžou být nějaký další jakoby motivace. Jo? Často je to spojené se zdravím, často je to spojené s tím, že se zadýcháme, nemáme kondici, že se nerozběhneme, jo? Že prostě nám dělá problém nějak se pohybovat. To může být taky důvod. Chci být prostě mršný, silnější. Jo? Chci mít větší, silnější vlastně energii vnitřní. Jo? Takže to je spíš na nějaký hlubší téma, ta motivace je velký téma, že jo, co si budeme nalhávat. Ale každopádně držím palce, ať se ti to povede dokopat se zpět, neříkat si zítra, ale začít teď, dneska. Teďka žiješ, nevíš, co bude zítra. A to, co bylo včera, už je pryč. Teďka žiješ, teď se to děje. Takže přestat si říkat neustále zítra začnu. To je největší chyba. Až umřu, jo, to je prostě oddalitelný a je to skoro nikdy. Nikdy nezačnete. Tak. Tome, jeden dotaz tam je, co se mi líbí, můžu. Jak bys doporučil cvičení s vlastní váhou? Zkus se to tam najít a zkus na to něco říct. Já jsem tady někde něco takového taky viděl. Lukáš Dašek. Hledám to, tady těch komentářů vidím strašně moc, vidíš? Jo, no. Tady. Tak, Lukáš se ptá, jak bys doporučil cvičení s vlastní vahou? Ale to zase záleží, v jakém si stavu. Když je někdo obezní, nebo ještě obeznější než třeba Honza, abych se ho nějak nedotknul, tak vlastně bude cvičit s vlastní vahou jinak, než člověk, který je takhle hubený. Jo, chápeš? Ten zvládne něco jiného. A zase, co je taky tvým cílem? Jestli chceš vlastní vahou zpevňovat kór, jo, mít lepší kór, lepší střed těla, jestli chceš mít větší sílu, jestli chceš mít větší objem rukou, jo, co chceš udělat, jestli chceš zvládnout chyb, jestli chceš zvládnout krásný klik, nebo se naučit pořádně dřepovat, i s vlastní vahou, nebo s nějakýma balančníma pomůckama, s gumou, s oporou, já nevím, s kládou venku, jo, to může být cokoliv vlastně, jo, může to být i velká osa, činka, ale těch cviků je tam strašně moc. A já vlastně můžu navázat i na svůj projekt, který jsem teďka v karanténě vytvořil, a to je Fitness Online trenér, kde je vlastně zásobník cviků. Je tam asi přes 80 videí, kde se dá cvičit s vlastní vahou. Honza tam vlastně je v tom klubu tohodle cvičení a mohl by zase pozdílet třeba, jaký to je, podívat se na nějaký cvik a pak to zkoušet. Děkuji, Tome, za slovo. Tady chci být jenom opatrný, protože nerad bych samozřejmě ještě prozradil něco, co třeba ještě úplně tak veřejný není, takže opravdu začnu úplně všeobecně. Je to super projekt a já z ní osobně mám radost, protože právě jak jsme povídali předtím, tak pro lidi, kteří jsou vlastně daleko a s Tomem se vidět úplně nemůžou, není jim to úplně tak daný, tak tohle to je opravdu úplně nejlepší způsob toho online tréninku, jaký si lze vybrat, protože tam máte opravdu videa od A až do Z na určitý tělový partie a máte tam cviky, které lze dělat doma. Nejsou tam cviky z posilovny, takže můžete si doma prakticky vlastně vyzkoušet úplně všecko
A určitě třeba já bych doporučoval určitě první třeba nějakým způsobem, první konzultaci si třeba opravdu s Tomem zaplatit, ať už třeba online. A pak si už přejít na tohle tu zásobu těch cviků a cvičit si to sám. Ono je nejlepší, když víte, jak se to cvičit má a jak správně dýchat, protože to je nejdůležitější. A abyste se neublížili, takže nejlepší je si vyzkoušet třeba něco s trenérem, s Tomem třeba například, a pak už si to cvičit sám, protože už víte, jak na to. A pak už si vybíráte. A já už jsem si třeba teďka zacvičil se spoustou jakoby cviku, který tam Tomáš má, a můžu říct, že něco bylo pro mě náročný a něco méně, protože už to znám. Jo? Takže za mě úplně super. Oni jsou tam u toho napsaný i levely. Jo, level 1 vlastně úplně pro začátečníka, postupně se vlastně protrneš od toho levelu 1 až po level 4, level 5, který už jsou relativně jakoby těžký. Ale máš naprostou pravdu a je to vlastně strašně individuální, ono se to strašně špatně jakoby takhle globalizuje, jo, prostě vysvětlovat cviky s vlastní vahou někomu, koho jsem nikdy v životě neviděl, v životě jsem se s ním nebavil, nemám od něj žádný informace, co si od toho představuje, jak bych chtěl cvičit, jaký má možnosti, jak teďka vypadá, jak se stravuje, kolik spí a tak dále. Takže proto je strašně důležitý třeba dát si tu vstupní konzultaci, na který se vyplňuje takový dotazník, relativně jako specifický, ve kterém ty vlastně se představíš, vysvětlíš, jak to máš. A já už si udělám nějakou hrubou představu, potom na té konzultaci konkrétně vlastně řeším tebe a dávám ti ty typy, rady, tak, jak to tobě konkrétně individuálně může fungovat. Samozřejmě to pak upravujeme, takže nemusí ti 100% všechno fungovat, ale třeba za týden, za 14 dní dáme další konzultaci, my pozdílíš, jak ti to fungovalo, nefungovalo a vymyslíme pro tebe nebo upgradeujeme vlastně ten plán tak, aby si byl 100% vlastně spokojený a fungovalo to, což je strašně důležitý individuálně. Tak, tady se mi někdo ptá na závody. Závody neplánuju, nechci, nejsem závodník. Tady se někdo ptá, jestli se mnou může dát legendární hardcore leg day. Určitě ne. Já nejezdím žádný hardcore tréninky, byť to možná tak vypadalo někdy kdysi dávno. Tady se ptá, co se stalo s Pepčou. Pepča bydlí v Plzni, nic o něm nevím, nevozývá se. No... Pojď nám, Honzo, říct, nevidím tady další dotaz, pojď nám říct, Honzo, co byl tvůj největší průser nebo největší problém v tom vytrvat, vydržet? Co to bylo? Co tě zkoušelo nejvíc? Díky za ten dotaz. A první, to začalo vlastně takovou, dá se říct, nelehkou nějakou finanční situací. Určitě se mi teda třeba teďka spoustu z vás i možná se mnou nebude souhlasit, ale já si myslím, že ta životní změna, vlastně dá se říct tohleto cvičení a nějaká změna vlastně toho životního stylu je, dá se říct, taky trošičku finančně náročnější. Já si opravdu živě vzpomínám, že když jsem na to najel a opravdu jsem cvičil, opravdu jsem jakoby makal jak šroub a vybíral jsem si jenom to nejzdravější stravu z nejzdravějších, tak mě to taky docela dost draho vycházelo a přišlo v období, kdy já jsem si to úplně nemohl dovolit. Takže jsem samozřejmě nějakým způsobem musel prostě polevit a pak samozřejmě začala odcházet ta motivace. Opravdu já si myslím, že se to jakoby nějakým způsobem dá v každém případě, ale prostě jsou určitý momenty, které vám to prostě trošku znepříjemnějí. A proto já právě už na začátku říkal a moc se na to zopakuju, že ta motivace musí být prostě strašně silná, protože jenom díky ní já se k tomu teďka zase prostě vracím, ale opět musím nějakým způsobem zase navázat tam, kde jsem přestal, a to není jednoduchý. A nemůžu vám říct prostě vyvarujte se toho, protože já, co jsem mluvil prostě s lidmi, kteří jsou na tom podobně jako já, už pár jich už znám a nějakým způsobem se taky doplňujeme. Mnohé z nich taky potkala nějaká třeba podobná chvilková nějaká prostě nějaký životní nesoulad a taky museli prostě nějakým způsobem polevit. Takže všichni mi potvrdili to, že není to jednoduchý, ale ta motivace musí být strašně silná, musíte si zase říct dobrý a zase začnu prostě, jo, byla to nějaká finanční situace, je to za tebou, byl to nějaký problém, ten si vyřešil a musíš se do toho prostě vrátit.
Jo, takže nepolevit a prostě makat dál. Ale byl to, dnes to nazval průšvihem, nebo dá se říct prostě nesnadnou situací. A já si myslím, že jo, prostě, že to tak bylo. A bylo to nějaké, dá se říct, temné období, které doufám, že už je za mnou a že se do toho zase budu moci vrátit. Ono hodně záleží, kolik do toho chceš investovat, ale musíš si vždycky uvědomit, že to je investice sám do sebe. Ty sám víš, a to tady nebudeme rozebírat, protože to je veřejný, že si investoval třeba do věcí, do kterých úplně si nepotřeboval investovat. A to už si se zbavil během toho roku, teď už je to samozřejmě lepší a zase můžeš investovat do toho jídla, protože to je investice do tebe. Do toho, jak vypadáš a do toho, jak se cítíš. A potom můžeš mít ty další věci, ale zároveň máš i ty výkony, máš ten lepší život, který ty vlastně chceš. A nemusí to být úplně, že si budeš kupovat biokvalitu a úplně top produkty na trhu. To by stačí třeba ta střední kvalita k tomu, aby si to nějakým způsobem dosáhnul toho, co chceš, aby si se k tomu blížil, k tomu tvýmu cíli vysněnému, ale nevybíral si úplný, já to řeknu ošklivě, nějaký bullshity, ty nejlevnější, protože tam to není, tam to nenajdeš úplně to řešení. Sám to Přesně víš, tak. když vidíš prostě to nejlevnější, tak z toho nebudeš mít asi úplně ty nejlepší výsledky. A A radost člověk, z toho teda taky nemáte, to vám říkám. já říkám a doporučuji, nejhorší je, když člověk šetří sám na sobě, protože se mu to promítává v jeho životě. Jo, když radši dává někomu ostatnímu, než aby dal sám sobě. Protože kdo je nejdůležitější ve vašem životě? Jste to vy? Vy ten život žijete. Vy. Teď. Jo. Tohle je strašně důležité si uvědomit. Je to Přesně můj tak. názor. Neříkám, že to je pravda, každý může mít svoji pravdu, ale já to takhle doporučuji, když to jde, tak samozřejmě dávat sobě. Jo. Tak, nazdar Tome, nazdar, nazdar, nazdar. Taky ahoj, ahoj. Super. Takže vysíláme téměř 45 minut, vidím. Dáme tomu ještě 5-10 minutek, pokud tady nebudou nějaké otázky, tak bych se pomalu rozloučil a domluvil bych se případně s Honzou, že bychom dali další livestream zase za týden, fitness poradnu. Když Honza nebude moc, tak tady budu sám, nebo si sem pozvu nějakého dalšího hosta a dám to s někým jiným. Honzo, chceš ještě něco dodat? No, těch dotazů je tady fakt skutečně hodně a opravdu jako to, tohle to všechno přečíst, to je na lidský výkon. To bychom tady potřebovali ještě moderátora, který by to nějakým způsobem třídil. Takže za sebe vám chci poděkovat za vaše skvělé dotazy, za názory, za připomínky. Mnozí z vás se ptali opravdu hodně dobře, nějakým způsobem. Někdo tady třeba napsal nějaký svůj názor, takže všem děkuju a zkusím si některý třeba pročíst. Já doufám, že tady příští týden budu a že s Tomem zase něco nazdílíme, protože spolu s vámi vlastně zase vidím, že spousta z vás nějakým způsobem třeba s nějakou změnou bojuje, takže moc rád se s vámi pozdílím vlastně nějaký svoje zkušenosti, nějaké svoje zážitky a moc rád zase uslyším i nějaké vaše, takže určitě já doufám, že tady budu a že s Tomem budeme moci zase společně nějakým způsobem využít hodinky a společně teda tady pozdílet. Takže všechny zdravím a děkuji vám za vaše dotazy a připomínky. A pěkný večer. Já děkuju taky, Honzo, že jsi se zúčastnil. I ty můžeš být velkou motivací pro lidi, protože pokud ty se rozhodl něco se sebou dělat, tak a lidi vidí, že ty to zvládáš a jdeš po té cestě, tak můžeš být i tou sice venkovní motivací, ale můžeš být tou motivací, že jsi člověk, který se vydal na tu cestu a jde a už skoro rok vlastně s tím nějakým způsobem pracuješ. Občas víc, občas míň, ale pořád seš na té cestě, ještě jsi to nevzdal a já věřím, že to nevzdáš. Takže ti chci za to moc poděkovat. Když se za týden uvidíme, budu moc rád, nebo se uvidíme na onlineovém tréninku, že jo, v týdnu. A Určitě. chci vám poděkovat i, co jste sledovali tohle živé vysílání. Nechám tady záznam, takže můžete psát komenty, samozřejmě slušný, pokud tady byl nějaký neslušný, tak to tady nebude. A my zase za týden zase podíváme do těch komentů, odpovíme nějaké otázky, které se za ten týden nahromadily a zodpovíme vám je tady nebo zase, co přijde novýho takhle live. Ode mě to je vše. Ode mě taky. Já vám přeji krásný sobotní večer. Pěknou neděli, užijte si ji
a mějte se moc hezky. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. A nikdy se nevzdávejte.